jak aktivně vykonáváte akcionářská práva v Pegasu? Máte už svého zástupce ve statutárních orgánech, anebo máte své lidi v managementu? Rozhodně nemáme své lidi v managementu a v tuto chvíli ani ne ve statutárních zástupech, ve vlastně boardu. Nicméně je to něco, na co se v tuto chvíli díváme, takže jako asi si dovedeme představit, že bychom rádi navrhli nějakého zástupce, který by přidával hodnotu vlastně na pozici boardu. Akcie Pegasu si drobní investoři a možná i vy kupujete nebo jste si koupili kvůli dividendové politice, atraktivní dividenda. Jak bude dál pokračovat dividendová politika? Tak ta dividendová politika nebo poměrně vysoká výplata dividend je jeden z atributů vlastně Pegasu. Ale není to, jakoby, že Pegas není jenom o dividendách. Dneska pořád si myslím, že Pegas asi spolu s Philip Morris, s tabákem, patří asi k firmám, které vyplácejí největší dividendu. Když se podíváte u Pegasu při dnešních cenách, to je nějaký asi přibližně 5-6% dividendový výnos při asi 50% payoutu. To znamená, kdyby firma řekla, hele, já nechci růst, tady budu splácet mé dluhy, ale budu všechny prostě zisky dávat zpátky akcionářům, tak by ta dividenda mohla být v podstatě ještě jednou tak vysoká. Nicméně já si myslím, že Pegas velice dobře balancuje o tom, jak se dívá, jaké jsou vlastně tady prostředky pro zhodnocení vlastního kapitálu uvnitř firmy a splácí přitom vlastně nějakou dluhovou službu, ale ruku v ruce s tím, kde říká, hele, mám tady nějaký kapitál navíc a ten vracím akcionářům. Já samozřejmě jako investor, jestliže Pegas by mi řekl, hele, příštích pár let dividendy nebudou, protože máme tady super projekt, jestli to jsou nové linky, nebo expanze, nebo je to něco, no co je, růstová příležitost, kde to zhodnocení bude větší než těch 6%, tak já budu jenom rád. Ale dneska si myslím, že tam je to velice dobře vyvážená vlastně dividendová politika versus poměrně silné finanční zdraví té firmy. Vy jste zmínil dluh Pegasu, ten je relativně vysoký, nebo respektive poměr dluhu vůči majetku. Do několika let Pegas musí splatit okolo 100 milionů euro. Splatí je, má na to, jak bude generovat peníze, aby mohl splácet tyhle ty úrokové platby? Já si myslím, že když se podíváte na výši vlastně tvorby cash flow a volného cashe nebo hotovosti, plus servisování toho dluhu, tak Pegas si myslím, že splácí rychleji ještě, než by měl. To znamená, já bych si dokonce i tvrdil, že ano, samozřejmě u dluhu je to vždycky zajímavá diskuze. Jsou firmy, které u nich jakýkoliv dluh je v podstatě špatně, že ho skoro nemůžou splácet. Pak jsou firmy, které si mohou dovolit být poměrně slušně zadlužené. A Pegas díky vlastně svému nastavení, své strategii výrobě, dlouhodobým kontraktům, dlouhodobým vazbám na klienty je, myslím, velice stabilní firma. Já si dovedu představit, že Pegas by mohl mít ještě i více, úplně bez problémů, mohl mít více dluhu, nebo já jako investor bych rozhodně nebyl nervózní, kdyby Pegas naopak pro nějakou třeba další expanzi ještě ten dluh zvýšil.